Tak jsme tady, Tom Gadel Crossing, na dnešním plánu a máme kolik? Asi 7 ráno, přesně 7, 8 ráno. Začíná s tím národem. Vypadá to na sebe celkem 7 den a zajímavé, to bude i úspěch. Takže, Tom Gadel Crossing. Čau za 5 hodin. No, Tom Gadel Crossing. Ty člověk musí, tak musí, prostě to je. A je to za mnou. Zajímavá zkušenost. Tady to nějak vypadá zvenku. Vyhněte se tomu. Mám dvě místo vydat. I'm falling down. I should have stopped, but I do not know how. Just for now. Mandum, za náma. Se konečně trochu vyjasnilo. Got your truth and I got mine. So what the use of blowing my mind? Some kind of game where we both lose. Should I play me if it's not you? Tak pokračujeme k zeleným jezerům. A zrovna se nám tady krásně vytvořila brutální mla. Baby už to tam kráčí sama, takže dívejte se na to. Babe, I swear that I did my best. Why to pretend that we both